Krásný den, vás všichni zdravím u nového vlogu. My máme dneska čtvrtek a dneska jsme stávali docela brzo s Nalčou. Za mnou se peče už chleba v troubě a já jsem teďka roztáhla podložku, že se trošku protáhnu. Poslední týden mě dost bolely záda, jak jsem asi víc seděla u počítače a tak. A včera jsem s tím začala jenom prostě úplně jednoduchý cviky, abych si ty záda protáhla a celkově jsem hodně zkrácená a bylo to super, takže jsem si říkala, že teďka musím praktikovat častěji a celkově zařadit víc toho pohybu. Teďka prostě se mě úplně jako nechce nějak cíleně cvičit, radši jdeme na nějaký vejlet, procházku nebo na zahrádku něco dělat, ale očividně mi to chybí, takže jdu na to a pak si připravíme něco dobrýho k snídaní. A co vy tady vyrábíte? Ptáček už se poved? Povedlo se vám to spojit, jako aby se to i hejbalo? Ne. My jsme na to právě včera taky nepřišli. Dala jsem si takový mini předsevzetí, že každý vlog vám ukážu aspoň jednu jinou snídaní, než je kaše, protože my jíme fakt nejčastěji. A tady jsem si namočila kinou. Je už namočená 2 dny, protože jsem to chtěla původně dělat už včera a pak se mi nechtělo. Takže je až i tak jako lehce naklíčená, což je super, ona už by jako v tomhle stavu šla klidně i jíst, kdybyste chtěli, ale my si z ní dneska připravíme palačinky. Já když jsem zkoušela různé recepty dřív, nebo i když jsem teďka googlila, tak často tam je jenom quinoa a nějaká voda nebo mlíko, většinou v poměru 60 gramů suchý, potom se namočí, že jo, kinoji na 100 ml, já jsem to udělala 120, takže budu dávat zhruba 200 tekutiny, ale mně se to vždycky hrozně jako trhá a je to trošku o nervy, takže dneska tam zkusím přidat trošku kukuřičního škrobu, možná vyšla i nějaká třeba jenom pohanková mouka, ale to teďka nemám, tak udělám, tak tam dám to a taky trošku lněnýho semínka, že by to mohlo jako líp držet u sebe a uvidíme. Jdem to vyzkoušet, teď to všechno rozmixuju a uvidíme pak na pánvičce. Po rozmixování to určitě nechte chvilinku odstát, ono to ještě zhoustne. Já jsem vybrala takovouhle menší pánvičku, myslím si, že se mi to bude líp obracet a navíc mám ji úplně jako nejnovější, takže má dobrý ten povrch, ale stejně asi úplně zlehka potřu, tady mám kokosák. To je dobré, ne? Ta první se mi povedla úplně nejhezčí, očividně u kino a palačinek neplatí, že první se nikdy nepovede, ale voní to a jdou krásně jako obracet, možná je to i tou pánvičkou, ale je to bezva. My už snídáme, palačinku jsem se namazala tady kešu máslem, máme tady spoustu ovoce, Nalča už má první půlku za sebou, jaká je? Dobrá. Já dnešní dopoledne zase trávím u počítače a dělám takový spíš mechanický věci, takže není to zase nic tak náročného na hlavu. Ale mám velkou radost z jedné věci, která se rýsuje a myslím si, že už vám brzo budu moct ukázat. Jinak samozřejmě pracuji na kuchařce a klasicky na nějaký práce, co mám. Dneska budeme mít jenom takovou rychlovku, rýžový těstoviny, bazalkový pesto, to jsem vám ukazovala, když jsem dělala minulý nebo předminulý vlog. Tempeh a rajčátka. Takhle to vypadá zkompletovaný a ještě jsme si to posypali tímhletím vegmezánem. Nalinka tady má snad 10 legínky a v každých má nějakou malou dírku na koleni, protože občas spadne, viď, nebo se někde zahákneš. A mě to je škoda jako jen tak to vyhodit, protože to si udělá i na nových prostě hnedka na druhý vzutí, takže jdu to zašít. Nezašívám zase nějak často, moc to neřeším, ale teďka už má fakt těch děrek hrozně moc a snad na všech. Takže jsem si říkala, jestli do toho pustíme a Nalču to zajímá. Já tady mám plus nějakou šetašku starýma, se starýma. Ale víš, že mami, to je proprděný. No, na koleni to asi není proprděný, ne? Taťka zatím venku seká trávu a my se jdem pustit do práce. Klasicky samozřejmě děti hrozně rádi pomáhají. Takže tady to byly nějaký už vyřazený, které jsou nalčené, jenom že jsou děravé. Ještě úplně to dotáhni až úplně jako co nejvíc. Tak, ještě. Který byly úplně jako vyřazený, ještě děravý. Ti už jsou nalče malý. A Nalča taky chce se zašívat a koukejte, jaký to hezky jde. Já už mám hotovo, takže to dohodit ještě do pračky, protože to na skříni, až se to zašije, leželo docela dlouho. A ještě jsem chtěla ukázat jeden nápad, kdybyste nějakou prouškatou látku a třeba toto dítě chytlo. Tak takhle hezky jako se dají prošívat ty jednotlivé barvy a trénovat
ten steak. Obídek dneska dělal Renďa, máme. Ještě tady jaký dně máme. No, tam mám takový zbyteček kimči, tak to dojím, abych mohla udělat zase nový. A mám tady pečený brambory, tofu, dušenou zeleninku a kedlubnu. Děkujeme, tačko. Dám si, neboj. Kuchyni jsem. Tak mě přivři, jo? Já jsem chtěla tady říct. A ne takovou ránu. Jsem tady chtěla říct, co máme v plánu a odpoledne. Chceš to říct za mě? Jo. Že pojedem za dědou, tačka. Jo. A jestli nezmoknem? Tak pojedem. Tak budem i grilovat. Co, třeba tenhle, koukej, tak já ti to takhle podržím. Tak já ti to taky, jo, super. Ne, nemusím to. Kaplu yoga. Kam si vezmu domů? Jsou dobrý? Ty jsi taky Maggie? No, a s pohankou, ty miluju. Jdeš. Bez té branky, ale dobrý, no, to už platí. No tak teď já. Když se točí, jak tam skáče? Ne, já tam neskočím, lidi, je zima. Teplo. Tak ty skoč. Já patřím. Čau. My jsme teďka ještě sklidili nějaký věci na zahrádce. Máme fakt nádherný sladký hrášky. Okurek tam zase bylo tolik veliký. A cukety naše první. Já jsem říkala, že je budu trhat, než budou úplně obrovský a už jsou teda docela veliký. Tak něco z nich možná zítra vymyslím. A taky tam dozrává keř se rybízem, který už tady byl. A tahle tam má, ta už tam taky se někde vyloupla. Když jsme to tam uklízeli, že tu si dám do vody a rybí si necháme asi na snídani. Taťka nás tam dneska trošku strašil, že se má přihnat velká bouřka, asi i s kroupama, tak jsme aspoň něco otrhali a vypadá to, že bude pršet i celý zejtřek a bouřice. Tak jsme říkali, že si natrháme něco, aby jsme když tak nemuseli ven. Všechno jsme to tak nějak pouklízeli, kdyby hodně foukalo, tak aby to tam na zahradě nelítalo. Já se teďka jdu dát rychlou sprchu a dneska už to bude asi taková pohodička. Kráp, no čo, ještě jde na balkónek, jako zvedá se tam vítr, ale já si myslím, já jsem vždycky jako optimista, protože kdyby se přihnalo něco horšího, tak to stejně člověk jako už neolivní, ale vždycky spíš věřím v to lepší, takže já věřím, že se nás to jen tak vyhne, ale že třeba naprší, abych měla aspoň příští týden z čeho zalejvat. Docela Mordor. Krásné dobré ráno. Budem cvičit, no. Já jsem teďka chtěla říct, že pršelo, ale nepadaly u nás kroupy, takže zahrádka je v pohodě. Já jsem teďka jenom přinosila pár kýblů s dešťovkou, to tam vždycky různě sbírám po zahradě, aby jsme ji měli co nejvíc nachytáno, až pršet nebude. A kontrolovat slimáky, jestli tam někde nejsou. A teď se jdu zase protáhnout, dokud se říká, že bych mohla začít aspoň třeba 10-15 minut, jako nechci si na sebe dávat žádný velký biče jogu, protože jsem si vzpomněla, když jsem naposledy cvičila, což třeba 4 roky, a tak jsem se hrozně jako prodloužila ty zkrácený vztahy. Po ránu teda něco říkat. Svaly. No, budem na tom cvičit. No, prostě třeba se nedošáhnu teďka vůbec na špičky jako u noh. A pak jsem, když jsem to cvičila, tak jsem si došáhla. No, nebudu už teďka toho víc říkat, očividně mi to moc nejde. Na YouTube Still on the Way Rozália tam cvičí. Má různé cviky pro začátečníky, takže tím já začnu. Myslím, že to je taková celá série, že měla jako začátečníci, pokročilí a pak ještě něco, to už mi jako nešlo. A vím, že i v těhotenství tam má nějaký jako podle trimestru, to jsem taky předtím cvičila občasně, takže asi to jdu najít a jdem na to, no, Čar říkala, že chce se mnou, tak jdeme cvičit. Jsem to otevřela a věční začátečníci, to je video přímo pro mě. A vedle je yoga pro děti, jenom 6-minutová, tak to bychom Nelly mohli dát oboje. To je trenérka z gauče. To bude dvě jasky. Tak jdem vařit vločky. Máme tady krásný zdroje, jinak nemáme moc. Ještě fuj, tam není pět. No, ještě tam můžeš trošku přidat. Máme tady ten rybíz a třešně z předchozí dnů. Jeden předrátej banán. Už tam tak jsou
dvě pětky vede. A to je pětka a dvojka, tak ještě úplně malinko. Nelča tady krmí. Kvásek, no, zpotřeba takhle. Já jsem tam dala té vody trošku víc. Tak ještě úplně na špičičičku. A jdem si připravit teda snídaní, ty mám zase různý. Protein, máslíčko, boby. Hele, co tam teďka je? Pětka, pětka. To jsi takhle směla, viď, udělat, takže skvělý. Ty to můžeš pořádně zamíchat. A já to zatím musím si dodržet tu skleničku. Došla jsem s tím tady na světlo, abyste viděli, jak to vypadá krásně, barevně všechno. My jsme teď dopoledne s Nalčou seděli u stolu, ona si kreslila, já jsem vyřešila e-maily a naplánovala ještě nějaké recepty na srpen a teďka se jdem pustit do oběda. A původně jsme měli v plánu cuketovou polívku a jako mám na ní i chuť, ale nemáme brambor a já to na ní skup opatrně, jo? A já to s tou bramborou ráda zahušťu, protože je to skvělý a nevím, jestli by to bez ní bylo tak dobrý, tak jsem si říkala, že než aby ta polívka nebyla taková, jaká chce, tak uděláme něco jiného a dostala jsem ještě možná lepší nápad, že si uděláme salát s grilovanou cuketou. Já mám na tenhle měsíc pro vás taky připravený recept, ten na Instagram, natočený už. A toto bude taková jako obdobná verze, tak vám ukážu, co všechno si do toho dáme. Cuketu ogriluju teda jenom doma na kontaktním grilu. A nevím ještě, jestli použiju jednu nebo dvě. Do spodu nějaký listy, mám tady směs polníčku a rukoli. Dám tam cizrnu, opražím tam oříšky. A to možná jsme jenom odjouvli kousek. No a dneska jako takový bonus si tam rozdrobíme tady ten hřecký sýr, který je fakt strašně skvělý. No a co jsem vám chtěla dát, tak jakože to pak všechno smíchám, to vám asi nemusím ukazovat, ale tip na tu cuketu, jak to dělám a jak si myslím, že je jako nejlepší, nebo aspoň pro mě. Nakrájím ji na nějaký takovýhle plátky, nasolím, nechám vypotit a bez nějakého koření, bez ničeho ji opeču. A až když je opečená, tak ji potřu třeba nějakým olejem, s bylinkama nebo jenom třeba se solí podle toho, jak máte rádi. Podle mě je to fakt nejlepší, protože ona se jinak se solí, no. Ona se jinak ty bylinky pak různě jako lepí na ten grill a tohle je prostě super. A je to i rychlý a nejjednodušší a tak. Nakonec jsem ji nakrájela na kolečko, ona je to jako jedno, jestli to bude na plátky nebo na kolečka, ale Rendě se zmínil, jaká by asi byla cuketa obalovaná, tak jsem říkala, že mu pár koleček obalím. Protože on jako má rád ty saláty. Všechny ne, já nemám chuť na obalovaný. On se mnou všechny ty saláty jako poctivě jí a myslím si, že mu i chutnají, ale stejně má rád jako takový smažený a prasárničky. Tenhle ten kontaktní grill máme s Randou asi od doby, co jsme se poznali, nebo od našich prvních Vánoc. Udělala jsem ty cukety upřímně zbytečně moc tlustý, jo, takže udělejte si je tenčí. Pozbírám ty už hodně opečený a tady vedle se obaluje. A tady jsem si smíchala olej slunečnicový s nějakýma grilovacíma bylinkama a jenom to úplně takhle lehce potřu a ono to i ten salát hezky ochutí, nebudu na něj dělat žádnou zálivku. Jdu vám to ukázat zkompletovaný, protože je to fakt jako podle mě nádherný na pohled a moc dobrý, takže vyzkoušejte, jestli máte chuť. Čím víc to jím, tím víc mi to chutná, jsem z toho úplně hotová. Už se těším, až se to normálně k večeři připravím úplně stejně znova, protože... Ty obalovaný jsme udělali v horkovzdušný fritéze, kterou teďka tak nějak zkoušíme, je to prototyp. Já vám pak řeknu víc, jestli bude ve ostrý verzi, měl by to, no asi to nemůžu říkat, tak to nechám, ale ještě se s tím jako učíme a hlavně k tomu nemáme návod, takže různě zkoušíme, ale vypadá to docela dobře na to, že jsme to jenom úplně lehonce potřeli olejem, tak pěkný. Mám chuť na melon, tak si jdem nakrájet. Na zahrádce mi taky jeden dost, tak jsem zvědavá, jestli z něj něco bude. Loni jsme totiž pěstovali, ale nakonec toho byl, myslím, jenom jeden nebo dva. A ten je krásný teda. Ten je fakt boží. Jdeme sníst malo na tému ještě tyčinku, protože tohle by mě asi až do večeře nezasytilo a jinak dneska celý den píšu na počítači, něco dělám, takže jsem se vám jenom takhle hlásila s jídlama a třeba to bude zítra lepší. Pro ukázku, jak vypadá náš páteční večer o 11:30.
Já tady dopisuju nějaký texty, teď se mi toho povedlo dneska fakt napsat hodně, jsem ráda. A Rendě tady kompletuje fotky, texty do grafiky. Další ráno vás zdravím na stejném místě, nevím, jestli jste si všimli, ale... Zkrátila jsem se včera... Neli, ty mi nenecháš nic víc? A na mě to není vidět. Zkrátila jsem se včera... trošku vlasy. Já to se stříhám sama, takže je to trošku zubatý, ale ono se to za chvíli sedne a jsem s tím jako spoko, no. Hrozně ty vlasy ožily, protože ty konce vždycky jsou už pak takový unavený. Tak co teďka jdeme dělat? Cvičit. A co jsi říkala, že si chceš zacvičit? Spadám slunci. Jo, my jsme si řekli, že fakt začneme aspoň ráno spolu dělat pozdrav slunci. A možná si pak dáme ještě zase nějakých 15 minut jako včera. Začněte se pomalu připravovat na dnešní cvičení. To znamená... Na snídaní dneska budeme mít lívanečky, banánový, rýžový a pohankový mouky, určitě už je ode mě znáte, když tak vám zase recept nalinku dolů pod video. Dělám velký i Nelče malinký, ona tady obírá nějaký ovoce ze šťopky, máme tady rybí z jehody, no to stejný, tohle je jediný ovoce, co už máme doma, dneska budeme muset na nákup. Dala jsem si jeskoko svým jogurtem a tady s tím čokoládovým máslem oříškovým. Tady máme ještě když tak další ovoce a vypadá to báječně. Opět a znova. Už si můžeš namazat, už jsem si to natočila. Namažu si. Těžký život, veď se mnou. Všechno již až studený, až se to natočí, vyfotí. Co ty, Nelly? Máš to se mnou těžký? Jo. Že dnes si na oběd uvaříme dál z červené čočky, protože jsme ho dlouho neměli a trošku teďka flakáme luštěniny, přece jen to leto, vždycky je takový zrychlený, takže se za to nějak nebičujeme, ale dneska takový teplo není, tak jsme si říkali, že si právě mohli udělat ten dál základu zázvor, česnek, cibule, přijde nám pak i batát, mrkev, samozřejmě teda ta červená čočka, decený rečet, kokosový mlíko a moc se na to těším. A my si dáváme dál dneska s těstovinama a okurkou. Doufám, že nám kvůli tomu Indie nevyhlásí válku, ale je to dobrý, prostě oma. Ano, ano, Renda ještě říká, jsou bezlepkové, jsou to kukuřičný kopasem. Je v Albertu a vypadají moc dobře. Hezkou sobotu jsme využili na výlet za zvířátkama do Broumova. Tady na začátku jsou různý ptáčce, pak tam jsou i větší, tak na ty se Nalinka těší, za nima asi pádí. Ptáčci mě nezajímají. Jo, já jsem si to myslela. Je tady strašných lidí, ale natáčela jsem vlog loni a to tady skoro nikdo nebyl, tak já ho zkusím najít a dávám ho do popisku, kdybyste chtěli mrknout, co všechno tady je a jak to tady vypadá. A celý tenhle ten blok si myslím, že je novej, co tady měli loni rozpracovaný. My už jsme doma, protože jsme se stavili ještě v náchodě na nákup, ale jenom jsem to rychle naházela do ledničky, protože máme velký hlad. Já jsem si udělala takhle salát, mám tam různou zeleninu, tempek, zbytek ještě toho síra, co jsem ukazovala minule, oříšky, konopný semínka a tady bagetku a s cizrnovou pomazánkou s humusem. Chtěla jsem se s váma pro tohle video rozloučit a doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího, budu určitě ráda za nějaký like, komentář nebo sledování na Instagramu, myslím, že jsem o tom mluvila na začátku videa. Ty jako, že zpíváš, to děláš. To říkám pokaždý tak jako stejně, viď? Tak to zní už jak nějaká říkanka. Budu se na vás těšit příště. Ahoj.